Povídej, maminko, povídej pohádku. O králi na hradě, princezně na hrádku. Povídej, maminko, o modrém šátečku. O kněžně na zámku, princezně v zámečku. Vzpomínej, maminko, byla jsi taková. Malinká holčička, právě tak jako já. Vyprávěj, maminko, o moudré babičce. O křížku u cesty, o zvonku kapličce. Vyprávěj, maminko, vyprávěj po staru. O malém střevíčku, růži a kočáru. Vzpomínej, maminko, byla jsi taková. Vážení a milí rodiče, vítám vás na naše vystoupení, nebo respektive vystoupení vašich dětí, které si připravili pro svoje maminky, za jejich péči a lásku k jejich svátku matek. Je to taková pohádka, písničky, doufám, že se vám to bude líbit. A dovolte mi, abych poděkovala paní učitelce Janě, je to její práce a její zásluha. To, co uvidíte, s těma natrénovala hlavně ona. Tak ať se vám to líbí, užijte si to krásně. Na hlavu, na tě neslyším. Vnučko.
Ale musím oběsit.
Thank you.
ručička